Čau, čau, já tě vítám u dalšího dílu, dneska tady mám další video ze hry první video ze hry Hill Cream Racing, to jsme tu hnedka nabídl bus. Tu jsem tu hru teď další dobu nehrál, ale mám tady hnedka bedničku. Mě to vyzývají na... Dáme race. Už se nám odemknul. 7000 coinů máme, takže rovnou se můžeme zkusit za buse, ale já nechci, já mám nejradši rád aj tady to hodné. No. Doufám, že tady vyhrajem, ale jako tady bych se obával, že prohrajem, protože já to už vůbec neumím hrát. Já už jsem to úplně taky zapomněl. Já už ty hry všechny znám, hrál jsem. Důležité je, že nebudu poslední. Já si myslím celkově, že budu třetí, ale tady tohle, že jako já ho možná předjedu, ale v cíli nad ním prohraju. No tak nepředjedu. Ale třetí místo jako, pořád to můžem vyhrát. To si nemyslím, ale můžem. No ten Ukrajinec začal zhurta, no. Já nechci moc brzdit, musím co nejméně brzdit. Jo, chcípne i Ukrajinec. Ukrajinec byl náš největší soupeř. To má nějaké vylepšení, podle mě. Oh, já jsem chcíp. Nechcíp. Kolika ty budu? Dělej, jeď. První. Ne, druhý. Ježíš. O 21 setin. Ach jo. Mám šanci, když já skončím první a on skončí poslední, ale to si nemyslím. Já podle mě budu brát čtvrté místo, že skončím čtvrtý. Teda podle mých údajů, ten Američan stále žije. Už asi nebude, tak já jsem třetí, no. On teda nedojel, ale jako skončil jsem s Ukrajincem na 4 podech. Tak reklamy to zase nesnáším. No nevadí. Dáme si tu jednu mapu. Jde to nějak vůbec? Mně to vždycky šlo. Mně se na to svítí. Free. No to je. Mně říkají free za reklamu. Reklamu radši ne. Tuhle mapu mám více rád než tu předtím, protože tu předtím úplně nesnaším. Turbo 69266 nehraje. Nebo už hraje, ale začátku prostě nehrál. Jsem druhý. Turbo už zemřel. Jo. Teď je to jenom o to, jestli skončí náš, nebo já. Podle mě teda skončí náš, pokud nechcípne. Já moc brzdím, abych neměl moc tak brzdit. Vyhraju, já to vyhraju. Druhý? Co, jak můžu být druhý, když... Já jsem to věl, kamo, jako... A i v té minulé hře, to prostě není fér. Až už. Teď jsem omylem ťuknul na brzdu. Teď se rozjedu. Mohl bych. Ano. Pořád jsem čtvrtý tedy. Což mě celkem už vadí, protože musím předjet naše. My teďka budeme bojovat s tím našem. Náš je první teda. A turba už předjedu snad, ne? No. A i tady Rusáka. Můžu být klidně druhý, ten náš to asi vyhraje. A já jsem třetí. No, ale pořád bych mohl být kolikátý. Jsem zatím... Teďka musím porazit toho Rusáka. To. Nevím, jak se jmenuje, APT. V Česku je to APT, ale já tu druhou věc neumím. Jako je čtvrtý, což je jedině dobře. Nedělá problém, že ještě nechci. Yes, musím předjet naše. Já jsem třetí, tohle nevědu.
A dochází mi benzín 40 metrů. Prosím vás, já nechci skončit čtvrtý. Aspoň přes turba. Ne. Oh, došlo mi benzín, ale... Čo? Třetí. Co je to vyhrál náš? Tak dáme ještě tuhle. A jestli někoho jiného. Musíme ten boost, když jsme ho dostali. Teda já vím, jak funguje, ale to je jedno. Co máme? Máme skuter a dva ty normální. Ne, nemáme tam skuter. Čech Lucky. Jako, vím, jak se přejmenovat, ale teď, jako, vím. Viděl jsem to, teď už toho nevím. Myslím si, že tady tuhle mapu mám odzkoušenou a ten autobus není špatný, protože to jsou hodně ty takové farmářské, takové do terénu a autobus se moc do terénu nehodí. Teda, chci, aby Čech ten Lucky 8 skončil aspoň druhý. Prosím tě, kolika ty je? On je poslední! On je poslední! Děláte si srandu. Lucky, dělej něco. Je druhý zatím. Já abych nechci. Ještě jsem nechci, ale jsem čtvrtý. Ale pořád musím být aspoň nějaký bod, takže aspoň to třetí místo. I když si myslím, že už jsem vyhrál, že už to mám místo, ale... Lucky je kolikátý. Lucky vede. To je frajer. To je větší frajer jak já. To je co říct. No jo, já budu třetí. A vlastně, jak jsem to vydal, teda podle mě. Mohl bych, ano. Lucky netra, nakonec skončil druhý, i přesto, že začátku celkem slušně prohrával. Tak dám ještě jednu. Zkusíme ještě za autobus. Pardon. Co nevyšlapnu na plyn. Tady máme utázníka Jefeho. Jefe? Driver. Ne, to není Polák, to je Monák. To není polská vlajka, to je Monako. Monako nebo Indonésie. Jako podle mě to bude spíš Indonésie než Monako. Takže Monako to je malinký státeček. No. Jsem druhý, teda, nevím, kdo je přede mnou. No, už není nikdo, už je driver. Musím porazit toho Poláčka. Poláka. Yes. S tím autobusem moc nemusíš brzdit, protože on je velký a on nemá moc takovou šanci, že se přepadne, než ty ostatní auta. Jako často s autobusem zemíráš, ale na tohle jako je fakt dobrý. Tak. Krásné. Mně ten největší problém bude dělat ten Polák. Jako první místo a vyhrál jsem, jo? Teda první místo. Stačí mi jeden bod, takže třetí místo. Musím být nejhůř třetí. Jako, ale on musí být samozřejmě první, že jo? Ale on je zatím třetí, takže... nevzal jsem benzín, ale benzínu mám ještě dost, takže mám nový benzín. Tak, krásná výhra úplně, bez prohry. Teď to bylo takové trošku lehčí. Desert. Desert tam moc nemám rád. Máme tady bedničku, které se nachází. 3000 coinů, magnet, tady nějaká bomba, 5 gemů. Klidně mi napište nějaké rady, jak to hrát, protože já už jsem to nějakou dobu nehrál, no. Team event shop epic, kolik mám 101 rare, epic, legendary, mají tu mythicum. No, já bych tady pro dnešní ukončila. Doufám, že si tohle video líbilo. Dej tam like, dej mi odběr a víš, co máš dělat jako vždy. Tak čau.